Tak po roce zase zpátky tady na Hracholuskách. Tentokrát asi o měsíc později, než to bylo minulé. Vlastně už po prázdninách, tentokrát vlastně první týden v září. Takže tady je krásný klid, maximálně si to tady můžu užívat, že tady nejsou rybáři, vláčkaři, prostě nikdo, jsem tady úplně sám, což je naprostá pecka. Otázka, co ryby, jak ty na to budou, protože teď mají upouštět hladinu kvůli nějakým opravám tady na hrázi, na elektrárně mám takový pocit a uvidíme, jak to výsledku bude, jestli s tím budou takhle hýbat nebo ne. Každopádně, jak jsem zmínil, jsem teda na hrázi, respektive u hráze, docela těsný blízkosti, ale držím si ten rozestup, co má být to hráze, co je prostě v pravidlech. A jsem tady z toho důvodu, že tady je zajímavý dno. A je to trošku jiný než to místo, kde jsem vlastně byl naposledy, když jsem tu byl. Protože tady je to členitější a našel jsem tu i fakt velice zajímavý místa. Myslím, že by to na ty větší ryby mohlo být docela dobrý. No. Už je lepší ryba. Byl hezký záběr, ale. Při západu slunce, to je krása. Dobrý, dobrá jízda, dobrý hrčák, ty krása. Jo, dobrý, se mi nám pustím. No, to je hezký kapr. Krásně bojuje, hrozně nádherně. Jo, ale krásný hracholuskej prostě. Tam. Tak mi houkáte. Oje, je to taková ta sedmička, ale... Dobré. Tak tu mám první lepšího kapra výpravy. Takhle krásně. Se setněním. A rovnou si ho ukážeme. Teda se mu bude chtít. Jo, tak to je on. Takovejhle krasavec. Nádherná ryba. No, jdu opustit a doufám, že přijde další. Tak jo, kamaráde, pojď. Tak, nádherný kapr. Díky, krasavec. Čau.
Výběr krmení pro tuhle výpravu jsem udělal vlastně jednoduchý. Vzal jsem si sebou biokryl, vzal jsem si sebou seafood, kdy každý prut je jedno z toho. Cílem pro mě bylo vzít prostě větší nástrahy, což jsem tak udělal, 24, 30 a s tímhle s tím budu pracovat. Nemám s sebou žádný particle, jediný co mám, tak jsou různý boostry, jako liquidy nějaký, co, k čem to vlastně zaleju. A to je vlastně všecko. Jo, udělal jsem to tou nejjednodušší cestou, žádný půlení, nic takovýhleho. Prostě můj cíl je chytit krásného kapra tady na Hracholuskách, který prostě půjde přes tu hranici, řekneme těch 15 kilo. A to je vlastně můj cíl tyhle výpravy. Takže proto na to trošku radikálnějším způsobem, rozhodně nemá cenu tady nic půlit, nic vymýšlet, žádný dvacítky, ani náhodou. Prostě těch malých kaprů tady je hrozně moc a je to spíš potom akorát přítěž, je to prostě boj s nima a když člověk se zacítí za tu větší rybu, tak musí trošku jiným postupem a i za cenu toho, že třeba těch záběrů nebude moc, to prostě k tomu patří, když člověk chce chytat větší ryby. Ty vole, to byla jízda jako kráva. On mi uříz návazec. Do prdele. Česti sedmi. Co mezi tím? Hezký kapr. Ale jsme tady kvůli větším. Takže... Díky, kamaráde. Čau, čau. Veškerou svou důvěru vkládám na slip Dairy. Jedná se o velice praktický návazec, který mě nenechal nikdy ve štychu. Při vyvážce s kamenem vážu návazce v délce okolo 50 cm. A to zejména takhle ve skalách. Z mého pohledu je nejlepší volit potaženou šnůru, která není úplně tvrdá, aby byla schopna kopírovat tvar skal. Velikost háčku je zde taky důležitá. Jelikož chytám s velkými nástrahami, volím dvojky ve tvaru Curvshangu, který mi funguje na jedničku. Jdeme na věc, každopádně si ještě na musím hodit vyprošťovací sadu, protože tu tam vlastně stále nemám. No, stále nedal. Což byla docela chyba, ale koukám na olovinka, ještě že ji tam mám. Jde o to, jak je to nad tím, protože to je... No, je to trošičku obrouzdaný. Si myslím, že v průběhu výpravy to budu muset vyměnit. Tady pustit do těch... Jo. Přesně takhle. Tak. Lopatka, krmení, jenom takhle. Kolo. A vlastně výsledku to bylo tím, on stačí. Já už jsem tady nakrmil dost. Když budu muset asi zmírňovat. Zkusit přilákat tu větší rybu. Že z minula prostě vím, že tyhle ty 7-kilové ryby jsou tady hlavně jako takovým standardem. A není to prostě něco, co bych tuhle výpravu úplně jako chtěl chytat. Je pravda, že jsem trošku namlsanej, že už prostě vím, že tyhle ryb tady je dost, že už jsem je nachytal a prostě pro mě je cíl se zaměřit na ty o dost větší ryby, co tady plavou. Vím, že to není snadný úkol, hracholusky nejsou jednoduchá přehrada na chytání takovejhle ryb. Ideální. Tak. A je to ready. Už jenom tady hodím takhle na to pojistku, že kdyby ten put letěl jako dopředu, tak mi to ten naviják zachytí. O tu kličku vlastně to bude držet. A nevyhodí mi to úplně prut.
kdyby ho tak drží na tom aspoň z části. Je to taková ochrana. Zatím jsem mi osvědčil, že to funguje, že jsem udělal dobře, že jsem to tam dal, protože člověk chytá fakt takhle do těch stran. Je to prostě riziko, jo. Ty pruty jsou prostě 90 stupňů takhle. Což je prostě riziko jako blázen. Není to úplně jednoduchý chytání, ale o to mnohem zábavnější a lepší a větší výzva. Ty krása, not bad kapr. Ještě jsem si připravil ty návazce, tyjo. Teď to začalo krásně jezdit. Hezké je. Patří k těm hezčím. Patří volo se hezčím kaprům. Ten by no, za tu fotečku. Ten je hezký, ten je hezký, ten je moc hezký. Tak, tam. Je tam. Takže tu mám vlastně několikátou rybu výpravy. Tentokrát nádherného, sice menšího, takhle, ale dost tlustýho, hrachulskýho kapra. Yeah. Krásná ryba tady z přehrady. Jsou úplně nádherný. A z této teda teče krmení. To je až neuvěřitelný. To je moje vidět, jak to z něho úplně kape. Utrou se. A to je přesně to, co já chci. Teď už jenom tu správnou sort. Jdu tě pustit, kámo. Nafutrovaný jak blázen. Tak jo, tak dí. Super. Když se takhle futrujou, tak si myslím, že na nějaký ještě hezký ryby je šance. Dost velká, hlavně toho času je hodně. Takže vlastně není ani kam spěchat. Super, krásný kapr. Tohle je přesně to, jak se mi to líbí. Hlavně to nejsou žádný násaďáci. U jídle ryby to je krása. Tak vole. Na hezkou rybu. Kýže jo. Tak to je on, čo. To je on. Tak teda hnusně ne to. Wow. Ten si bere. To už je ta správná ryba. Yes. Yes.
No, tak jsem ho přecenil. Hezký je, ale furt to není ta ryba. Krásnej, ale je. Čau, čau. A když si to člověk vezme, tak tohle chytání na těch hracholuskách je dost podobné chytání na orlíku. Tady vlastně přede mnou je 20 metrů hloubky, už v tom korytě, v těch nejhlubších místech, klidně 22, 23 jsem našel. Je to relativně doštěněné dno, není to stálý koryto, člověk vlastně když jede, tak často třeba tak spadne pod tou skálou, je to chvilku rovný a pak to jde třeba je prohlubně, pak to jde třeba něco víc nahoru. Prostě to dno tady je trochu zajímavější, ale vím, že v létě nemá smysl chytat v těch 20 metrech. Takže proto už vlastně půlku téhle výpravy jedu zejména na těch skalách, u těch skal, kdy maximální hloubka, do které pouštím montáž, je 7 metrů. Vlastně mezi tím se pohybuju 6-7 metrů. To je prostě takový standard, kdy jsem si říkal, že zase dávat to moc vysoko tady nejde. Ty skály jsou hrozně strmý a v zásadě těch 7 metrů už je 3 metry od břehu. Jo, ta skála tady je dost rychle do vody. A našel jsem tady i místa, kde to je pomalejší, třeba tady jako ukotvenou loď, ale za mě těch 7 metrů je prostě ideální, i teď v létě. Je vidět, že to funguje, ty ryby od tam teď berou, takže to mě jenom utvrdilo o tom, že to dělám správně, že to rozhodně není chyba. Chytám teda takhle oba dva pruty s tím, že jeden je tady prostě takhle přede mnou pár metrů a druhý vyvážím, dá se říct, za roh, vlastně mi vede trošku přes skálu, ale vlastně díky kamenům, kdy ta ryba se vyhákne, kdy ten kámen se vyhákne, tak ta ryba jde hrozně rychle k hladině, respektive má tu volnost, nemá tu zátěž, která by tlačila ke dnu. A to je velká výhoda v tom, že se nemusím bát, že by mi ta ryba brousila vlastně vlasec po skálu. Stalo se mi tady na tom pravým prutě, že mi ta ryba vlastně přetrhla návazec. Mohl být někde prostě šprajcnutý, stát se to může, ale musím zaklepat, že vlasce, šokovka, vlastně olověnka, všechno drží perfektně. Zatím to funguje, jak má. Takže dostane mé taktika chytání. Toho krmení, když to ještě jsem zpátky k tomu krmení, tak tam taky vlastně nedávám tolik krmení. Jo, jednu, dvě lopatky, to je vlastně maximum. Jo, nekrmím tady žádný kvanta, i když to krmení mám dost. Právě z toho důvodu, když to takhle bere, že prostě po těch rybách člověk doplňuje, dokrmuje jakoby tu jednu, dvě lopatky a ono to potom to krmení ubejvá. Takže jo, třeba na tyhle stejní pravě, když to tak vezmu by oko, mám nějakých 25 kg krmení koulí, tak není to z toho důvodu, že bych prostě udělal nějaký velký zákrm. Ne, prostě jdu konstantně, když potom třeba můžu zvětšovat, tak trochu uberu krm jenom velkýma, těma třicítkama. To je samozřejmě potom, když bych na to došel, nebo teď vlastně chytám ten levej s tou třicítkou, ale třicítky jsem tam ještě nedával k tomu takhle solo. Takže je to o tom taktizování, zkoušet a o tom to prostě je, zjistit, co funguje a to je na tom právě ta zábava. Když potom zjistíte, že to funguje, tak vám to udělá fakt radost. A já doufám, že nějaká hezčí ryba už se ukáže, byl bych za to moc rád, přece jenom výprava se pomalu a jistě už bude chylovat ke konci, i když ještě ne, ale utíká to hrozně rychle.
To je takový zvláštní, tady to tahání teda zrovna. Furt je podobný, teď ten už je trošku blíž, ale furt to není ta cílovka. Remy to jsou krásný, ale furt ne přesně ty kuly, kterým tady jsem. Takže já věřím, že se k ním dobojuju a tady to je další z těch krásných kaprů. To nic, co by bylo úplně nemožného. Máme to tu položené. Pak ještě to tady proutek přelíst. Na svých výpravách, který podnikám na přehradu, občas i na Berounce tohle používám, a to je systém vlastně odpadávání zátěže. Je to velice jednoduchý, používám kameny, někdy teda olovo, ale za to nejsem tak šťastný. To spíš na Berounce, kde ten kámen nedostanu tak jednoduše. Tak pro mě teda priorita ten kámen používat. Je méně toxičtější, respektive když vezmu jenom sám ten kámen, tak je vlastně ničím neškodný. Pak už tam je jenom obratlík s drátkem, zalitý vlastně chemickou kotvou. A to je vlastně celý kámen, to je to gro, co vlastně potřebujete, mít takhle upravený kámen. A spočívá to vlastně v tom, že když máte tu montáž, pro mě je teda základ mít na ten návazcem normálně olověnou šňůru s jádrem ocelovým. No a potom tady mám vlastně závěsku na olovo, která teda je udělána tak, že jde vlastně přichytit na pevno obratlík, což je velice důležitý, protože jinak celý ten systém fungovat nebude. Takže je nutný tam vlastně mít tu zarážku, mít zaražený a mít na pevno ten obratlík v té závěsce. Je to závěska od Neše, kdyby to někoho zajímalo, ta jejich heavy duty, ty pevnostní. Podle mě už se nevyrábí, udělali jako novější, ale vlastně ty fungují úplně stejně, jenom mají trochu jiný vzhled, ale jsou úplně ty stejný. Já na těch starších ještě sestavách mám tyhle sty. Mám doma taky někde ty novější, ale mám ještě tyhle sty, tak je dodělávám. No a jak to teda vlastně funguje? Je to jednoduchý, vlastně dáváte to tam úplně stejně jako ohlovo, prostě čistě za obratlík. Je dobrý ten obratlík na tom kameni mít buď širokým okem, anebo v případě někdy jsem neměl doma obratlíky s širokým okem, tak klidně tej ten s kroužkem. A pak už vlastně jenom stačí stejně jako u olova to tam dát zpátky, přilítnu to vlastně tou gumičkou a je hotovo. Tu gumičku dávám tak maximálně do 2/3, aby to bezpečně mohlo odpadnout, takže přibližně ty 2/3, no a pak je to jednoduchý. Tady je vlastně montáž, tady kde mám ruku je montáž a když kapr vlastně zabere, tak s tím jako jakhle škubne a je to krásně pryč. Je to funkční, nikdy se mi nestalo, že by mi tam ten kámen zůstal s kaprem v životě. Je na to teda za mě maximální spolech a nemám k tomu vlastně co vytknout. Velice jednoduchý, velice praktický a na přehradách pro mě vlastně velice nutný, protože těch překážek ve vodě tady je opravdu hodně a tady to tomu ulehčí rozdělnost tomu chytání. Mm-hmm.
malej kapřík. Aha. To bylo zajímavý. Ne, že ne. Co bojuje? Takový hodně záběrek od mini kapra. Je tam. To je lepší kapr. Vidím teďkon, že už vypadá na toho. No jo. Tak jo. Tak už jsem se konečně dočkal toho krásného. Sice ne českých 15 kilo, ale opravdu pro mě je to strašně krásná ryba. Že to je vlastně úžasný lisec. Že si ho ukážeme. Yes. To je on. Nádherný, nádherně stavěný lisec, tady dracholusk. Úžasná, úžasná ryba. Neskutečně mě to potěšilo. Jo. Takovýhle ryby. To už je pro mě kleno tady dracholusk, ale věřím, že ještě ten větší přijde, ale z toho mám obrovskou radost. Protože, jak už jsem několikrát říkal, já prostě lisce zbožňuju. Moc hezký západ slunce, tyjo. Ty západy slunce tady prostě nemají chybu. Dobře rozjel, kamaráde. Na svou velikost udělal dobrý rodeo. Tak dí. Vyjle rodeo. Vyjle rodeo. Na to se dá v těchto úmorných vedrech na nuka. Každopádně vlastně po celý týden jsou prostě tyhle 130 a je to šílený. A vůbec se divím, že ta ryba v tom nějakým způsobem bere. Je to zvláštní, ale bere. No, tam si Hanko, osvěžím se, budu převážet a čekat na dalšího kapra. Zatím se docela daří, tak doufám, že to bude takhle pokračovat. Thank you.
trošičku těch... To je člověk jiná nuka. Obo. Ale není to takový obr. Takže bude zpátky do vody. A nic. Díky, hezký kapr. Nejdem čekat na ty větší. Hop. A dí. No, čau. Výprava ve výsledku nepřinesla vytouženou rybu, ale i přesto se povedla a já si ji maximálně užil. Děkuji, že jste tohle video dokoukali do konce a vidíme se zase někdy. Petrův zdár. Thank you.